Tohle je krátký, je to prostě pár příkladů, jak IPv6 určitě nenasazovat. Je to něco, z čeho si nemáte vzít inspiraci, naopak čemu se spíš vyvarujte. Já doufám, že tohle jde přečíst, tohle je z Twitteru. Je to reakce O2, respektive O2 Guru, což jsou nějaká podpora, která reaguje na sociálních sítích, na doporučení, že zákaznické přípojky by měly mít alespoň lomeno 56. Je to součástí Best Current Operational Practices pro operátory, dokument RIPE 690, na což se mi dostalo od O2 reakce, že oni si i po těch 6 letech, kdy jim pořád všichni říkají, že to, že by to mohli udělat líp, takže oni si prostě myslí, že je to dobře a že vlastně máme smůlu, a tak je to něco jako ta reakce Seznamu, že jo, trhněte si. U O2 já ještě zmíním jednu věc, kterou tady teda nemám, a to je vyslovně demotivační přístup, když jsme chtěli IPv6 do kanceláří. Máme dvě přípojky, dvě kanceláře. Biznisová přípojka, tak tam nám řekli, že nám teda tu lomeno 48 na každou kancelář milostivě dají, ale že si za každou zaplatíme 120 Kč měsíčně navíc. Nevím, jakou moje motivaci prostě tohleto vůbec zkoušet. Prostě podle mě IPv6 má být standardní součástí IP konektivity, protože internet dneska není jenom IPv4. Další příklad toho, co určitě nedělat, je, tohle to je od Pody, doufám, že to není někdo z Pody, aby se neurazil, reakce zákaznické podpory. Oni poskytují nějakou optiku, na kterou převádí zákazníky, který měli na bezdrátu 6 umí a tam můžete mít pak i vlastní zařízení a docela to funguje. Nicméně na optice mají zařízení, které vám vnutí, a to zařízení nemá podporu subdelegace prefixu. To je to, co tady ukazoval kolega na tom mikrotiku, že vlastně mikrotik umí oddelegovat prefix dál. Nebo možná má, ale oni prostě přidělují jenom 1/64 na to zařízení, takže zákazník, který chce mít vlastní router zatím, tak má prostě smůlu, protože musí používat, vysloveně mu napsali, jedinou možností v tomto případě je použít buď nějaký NAT 6-to-6, nebo stejný prefix pro LAN s využitím NDP proxy, se kterou jsou teda obecně problémy. No, tak děkujeme, Podo, za vaši krásnou rychlou optickou síť moderní, u který jste nedomysleli zásadní detaily. Další dynamicky přidělovaný prefixy. Já už to tu bylo několikrát, situace typicky, kdy se vám změní prefix po odpojení připojení, třeba když vypnete modem z elektriky, zapojíte ho zpátky, on nastartuje, ale ty počítače pořád jsou k té Wi-Fi, no, Wi-Fi asi nejsou připojený, kdybyste tam měli nějakou další Wi-Fi hotspot a byli připojený na něj, tak ty zařízení koncový vlastně po dobu platnosti těch přidělených prefixů budou pořád zkoušet používat pro odchozí komunikaci prefixy, které už tam třeba nejsou v té síti. A ten trafik neodejde, když máte dynamicky přidělený prefixy a potom ve startu toho modemu přidělíte jiný. A tomu zákazníkovi se to tváří, jakože konektivita není funkční, a pak je samozřejmě naštvaný a frustrovaný, že to nefunguje. No, plus samozřejmě typicky, když to chcete dát někam do DNS adresu, kterou byste třeba chtěli mít dostupnou zvenku, tak nemůžete, protože nevíte, kdy se vám změní. Že? No, můžete, ale po každý změně musíte měnit novou a musíte schánět dynamic DNS pro šestku. Co určitě nedělejte je na nových službách, že byste řekli, tohle je prostě Nordic Telecom, to je firma, která za nějakých 406 milionů koupila kmitočty, nebo koupila, a licencovala si používání kmitočtů v pásmu 3,7 GHz pro poskytování Fixed Wireless Access, to jsou takový ty LTEčka na doma, dřív fungovaly pod značkou UFON, staví teď úplně novou síť, od nuly, úplně vybírají úplně novou technologii pro jádro sítě, vybírají novou technologii pro ty BTSky, které budou stavět, vybírají nové lokality pro ty BTSky, vlastně fakt úplně celá síť od nuly. Víceméně to samé, co používá Reliance Jio v Indii. Jenomže na rozdíl od Reliance Jio v Indii, tahle firma prostě se rozhodla, že tak nějak postaví tu službu na 400 snatem a někdy v budoucnu se možná budou šestkou zabývat. Že jo? Jenomže bohužel všichni víme, že někdy v budoucnu znamená někdy, možná, nebo taky nikdy. A nikdo neví, kdy to bude, jak to bude fungovat. Ne, prostě když vás to, že vysolíte 400 milionů za frekvence a další 100 miliony za to, že postavíte novou síť, tak vás to nepřesvědčí, abyste to od začátku dělali tak, abyste s tou čtyřkou měli co nejméně problémů a nemuseli na to znova sahat. Už fakt nevím, co víc. Jo. Dál, typicky, co určitě nedělejte, vynucení zabagovaného routeru. To je ten příklad Pody, kdy prostě máte nějaký router, na který jako s tím nemůžete nic udělat, nemáte šanci si
ten trafik přesunout dál do té vlastní sítě. Nebo případ UPC, kdy prostě mě vnutili nějaký kompál, který sice umí stovky megabitů nebo gigabit i odroutovat, ale že jsem zamčený do toho, co všechno ta krabice neumí. Jo. Takže tam mám strašně málo možností, co můžu změnit. Oni mi tam prostě zakázali režim bridge, což na 4 fungovalo, takže já prostě, i když bych byl schopný si ten DS Lite tunel postavit z vlastního zařízení za tím zařízením, to mi to nenechají. No. Tak já bych jako rád použil jejich služby, ale tohle mě docela demotivuje. A protože ono to má pak nějaký vedlejší efekty, prostě třeba s firewallem. Plus samozřejmě, pokud používáte IPv4 as a service, tak určitě jako motivace zakázat vytočení toho DS Lite, nebo vytočení, zakázat navázání těch DS Lite-ových spojení z podřazeného routeru. Já mám doma ten druhý router za tímhletím kompalem od UPC a z toho prostě DS Lite nejsem schopný ty pakety poslat na ten jejich DS Lite-ový zařízení. Prostě někde to filtrujou. Já jsem jim to teda ještě nehlásil jako chybu, už to mám rok v backlogu, tak bych se k tomu možná mohl dostat, třeba to provolí. Možná ne. Další věc je firewall. Dneska už to tady padlo u diskuze u kolegy vlastně z Grapeu. Když na firewallu zákazníkům by default nastavíte deny all in, to znamená všechny příchozí spojení zahodíte, odmítnete jejich sestavení nebo předání těch paketů do té vnitřní sítě, tak tomu protokolu spíš uškodíte, protože, tak jak říkal Ondřej Caletka, principem internetu je spojení zařízení end-to-end. Prostě když se já rozhodnu, že budu chtít poslat paket tamhle Frantovi, a Franta má 6 a Franta by byl schopen to přijmout, protože u něj běží nějaká služba, která poslouchá na tom portu. A pak by to zahodí někde nějaký firewall operátora, na který ještě ten zákazník navíc nemůže moc sahat, protože tam třeba nemá heslo, nebo tam nemůže tohle nastavit. Tak taky bude naštvaný, úplně zbytečně. UDP hole punching, což je technika pro průchod skrz IPv4, firewally a NATy, na 6 relativně funguje, ale trpí to vlastně úplně stejnýma problémama, jako v té 4. Prostě musíte udržovat ty sešny živý nějakýma keepalivema. Pokud nechcete otevírat úplně všechny porty ve směru do té zákaznické sítě a máte ve správě tenhle ten CP firewall, tak existuje taková kompromisní technika, otevřete komunikaci ve směru dovnitř do té sítě pro takzvané ephemeral porty, což jsou porty, které používají aplikace, které prostě nastartují toho klienta a řeknou, že chtějí poslouchat na nějakém portu, typicky dostanou číslo 30768 a vejš, podle toho, jestli jsou to Windowsy, Linux nebo Mac. Aspoň tahle ta část komunikace pak může probíhat, když už teda nechcete povolit všechno, protože si myslíte, že třeba mít všude otevřenou 80, 443, 22 nebo nějaký ještě horší protokoly, prostě je škoda. Určitě si dávejte bacha na firewallování ICMPv6. Dokáže vám to rozbít kompletně celý neighbor discovery protokol, dokáže vám to rozbít path MTU discovery, to znamená, když máte v cestě nějakou síť, která je vedená nějakým tunelem s MTU méně než 1500 a vy zahodíte ICMPv6 zprávy, který ten klient by měl dostat ve chvíli, kdy posílá data skrz tenhle ten tunel, tak ta konektivita se bude tvářit, jakože že je v některých chvílích nefunkční. Já doufám, že už se to moc nedělá, ale dřív to byl velký problém, hodně s tunelovanýma spojeníma. No a poslední blok, který jsem si nechal, jsou PI prefixy. Pokud jste provider a máte touhu nechat si přidělit PI prefixy, lomeno 48, skrz nějakýho lira, nejste členy RIPu, tak to prosím vás nedělejte. Máte-li přidělené PI adresy, nesmíte je přidělovat svým zákazníkům, což určitě není způsob, jak chcete tu šestku implementovat v síti. Tady jsem si teda dovolil ukázat data z RIPu z databáze, doufám, že neporušuji nějaký GDPR pravidlo. Nejvíc PI přídělů na 6, jejich 31% ze všech českých PI přídělů zprostředkovala firma, která se jmenuje Visado SRO, vlastně to nějaký pán, tuším, z Ruska. A ten pán si založil biznis na to, že firmám, který poskytují konektivitu, zařizuje provider independent adresy. V době 4 zařizoval 4, v době 6 zařizuje 6.
a pořád mu na to docela dost lidí skáče, tam potom se za to platí nějaký roční poplatky, tuším, že jsem někde viděl něco jako 5000 ročně za jednoho ESPka. Což je jako hezký, ty IP adresy vám budou fungovat, ty prefixy vám prostě někdo v PGPku vyanoncuje, ten trafik vám dojde, od vás trafik odejde taky ven, ale porušujete tím poměrně zásadně ty pravidla, který RIP nebo RIPNC si stanovili pro PII alokace. Prostě to se nedělá, fakt to nesmíte dělat. A možná je potřeba to říct, doufám, že si tady ten slide někdo z těch firm, já jsem je umyslně nemenoval, ale jejich 27 z 29 PII prefixů, který ta firma má, 29 jich je ISPeak, to znamená 100%, a 27 jich je z Čech. Takže fakt jako tahle ta firma, dejte si na ní pozor a pokud vám nabídne, že vám zprostředku IP adresy a jste provider, tak si je od nich neberte. No, jak tady ano. Existuje IPv6 BCOP, což jsou Best Current Operational Practices pro operátora, to je ten dokument IP690, už jsem tady myslím dneska zmínil. Existují Basic Requirements for IPv6 Customer Edge Routers, RFC 7084, to jsou určitě zajímavé dokumenty, které vás budou zajímat, pokud se rozhodnete 6 nasadit. A pak ta další věc, rozhodně nepodléhejte představě jako O2, že je správný za internetovou, za ten druhý internet platit příplatek. No, prostě dávat to jenom na vyžádání, jenom někomu za peníze navíc není dobře. Šestka, aby ten internet skutečně fungoval a dostali jsme se na něj všichni, tak musí být automaticky a v nových sítích vždycky a pro všechny. To je všechno. Díky. Děkujeme. Tak, teď už nás tady čeká takové zpestření. Ještě nějaký dotazy. Slidy. Jo, ještě máme nějaké dotazy. Máme dotazy, co za porušení pravidel RIP hrozí? Já se přiznám, že úplně si nejsem jistý. Tady takhle jsem nedošel. Odpojení. Odebrání prostředků. Odebrání prostředků, pravděpodobně ano. Otázka je, co se stane, pokud potom budete skvotovat na těch prefixech. Neprojde to přes peeringová centra, zase tak jednoduché to není, skvotovat na cizích adresách. Takže tohle to prostě... Děje se to problematicky, protože samozřejmě je problematicky sehnat nějaké důkazy, ale rozhodně není úplně dobrý nápad na to spoléhat. Jak říkám, já jsem ty firmy umyslně nejmenoval, ale mám je tady. Oni teda jsou možná... Nedobrý, já jsem se odpověl. Tam je excelovská tabulka, v ní ty firmy jsou. Takže tak, no. Znám skvělý vtip o IPv6, ale myslím, že na ně ještě nejste připraveni. To je krásné. Ano. Filtrování IPv6 příchozího provozu je na CP doporučeno jako best practice v RFC. Není to přesně. Existuje v tom RFC dokumentace, nebo doporučení buď otevřete všechno, nebo všechno uzavřete. S tím, že tam prostě není jako nutně, nebo striktně řečeno, že musíte ten provoz filtrovat. Nemusíte. Hospoda. Bude nějaká afterparty v hospodě? Chce někdo zorganizovat afterparty v hospodě? Myslím, že pokud chcete afterparty v hospodě, můžeme se sejít před dveřma, až skončíme po diskuzi. Výborně. A asi mě poznáte podle toho. Ano. Já už jsem tady dneska o třetí. Dobře, tak jo. Díky, Radku, ještě jednou. Já tě stejně poprosím, aby zůstal někde poblíž, protože pak zkusíme odbavit nějak tu diskuzi na konci. Ale prozadněte díky a teď úplně na závěr, že jste teda vydrželi až do konce, tak tady mám video, které kolega z České zemědělské univerzity připravil, protože se bohužel nemohl zúčastnit osobně, ale nakonec možná takhle to je ještě lepší. Takže já ho teďka pustím, uvidíte, že je přímo připravené pro tuhle dnešní akci.